Jeden. Rádi. No tak policie nám tady vlastně zrušila naší petici a hladovku tím, že jednak nás sundala násilím z vozu, to znamená, že vlastně nás byli jsme nuceni a odveženi vlastně na místní oddělení, kde jsme podávali vysvětlení k tomu, co jsme tady brutálním způsobem spáchali. A když jsme se vrátili, tak jsme zjistili, že tato petice a tato hladovka skončila, protože policie rozhodla, že to skončilo a úřad vlády se rozšířil až sem. To znamená, až sem je teďko posunutý úřad vlády. Oni se bojí a my jsme narušovali jejich bezpečnost. Takže zatím nevíme, co budeme dělat dál. Stojíme tady na druhé straně, protože petice pokračuje dál a řetězová hladovka zatím nekončí. Budeme se muset sejít s vedením a vyvodíme z toho důsledky. Ne, to bychom byli jako oni. Takže poradíme se a lidi, sledujte, co se tady děje, protože je to o vás, bez vás. Takže sledujte, co se děje a zdravím vás, žijeme, pustili nás, pak už se chovali korektně a když bych to měl říct, tak ti policisté, kteří zakročovali, měli špatný pocit i z toho, že jsou nuceni zakročit a svým způsobem těm lidem to bylo i stydno. Mimo ten prostor tady vlastně těm lidem, těm příslušníkům té jednotky, toho nasazení a tak dále, bylo stydno z toho, co udělali. Takže po takové té euforii, jakoby že zakročili, potom přišlo takový to morální, kdy vlastně opravdu byli pomalu ochotní, nebo ne ochotní, ale zjistili, že ten zákrok z jejich strany se neslučuje s duševním rozpoložením a to je pro mě dobře, že se to vědomí a podvědomí těchto lidí láme a dočkáme se toho, kdy ty policisté nebudou útočit na lidi, zatím ať útočí na mě, já se s tím ještě nějak tak vyrovnám a myslím si, že až tady bude stát 100 000 lidí, až tady bude stát 1 000 000 lidí, tak tyto policisté přestanou fungovat a přestanou chránit ty, kteří v tomto baráku sedějí a dělají z nás otroky. Takže vše dobré všem, hezký den. Tak, vážení, dneska nás policie maličko nám podsuchala kadeře, odvezli nás na provozovnu svoji, dali nám elektrickým obuškem, aby jsme věděli, že Martin Roman z ČEZu nám posílá vzkaz. Takže my mu tím děkujeme za jeho duhovou energii, protože se cítíme poměrně dobře, nevím, jak to bude zítra, možná že najdeme. Nabití energií, protože víme, že to děláme poctivě, děláme to pro lidi a jak vidíte, tak tady ten kordon, který tady udělali, budou asi zvětšovat, dokud nás nevyženou až někam mimo hranice této země, takže já věřím, že to občané nedovolí a že si každý uvědomíme, že aby pan Nečas vypadal dobře před paní Merkelovou, tak nás museli sundat násilím z auta prostě. Oni nás tady nemohli nás tady nechat, protože by vypadalo tak, že pan Nečas má na svém dvorečku bordel a to nemohli připustit. Takže paní Merkelová viděla spokojené občany české země, kteří spokojeně pracují, platí úvěry Rockefellerům, Rothschildům a dalším. A ti lidé si nás prostě připravují na to, aby nás tady koupili. Ale já věřím, že lidé této země budou vidět brzy a že vidějí, co s náma dělají a že si to nenechají líbit a že prosadějí, aby jsme mohli mluvit do médií k masám a ti lidé se dozvěděli to, co tady hlásáme. Protože televize mlčí jenom proto, že nechtějí, aby lidé věděli informace. Lidé si přece můžou informace vybrat, jaký budou chtít. Můžou si vybrat to, co říkáme my, anebo to, co jim říkají oni. Takže proč nejsme v médiích? Proč je zatajována informace lidem? A to je zásadní, co bych vám chtěl říct, takže nenechte ze sebe dělat hlupáky a přijďte si pro ty informace, sledujte naše webové stránky nebo webové stránky tady pana kameramana, protože jsou borci a já je za to chválím. A no www.nvo.org a nebo naše www.sk.de.cz. Takže vážení, za pravdu a lásku se musí bojovat. Nesedě doma.